pro tohle nedělní vyzvánění, které se v zápětí ozve, jsme si zajeli do malé obce Bítovčice, nacházející se na Vysočině. Původně existovaly dvoje Bítovčice, horní a dolní, které odděloval říční brod a každá patřila tedy ta obec jinému majiteli. Osídle na pravém břehu se objevuje první zmínka v roce 1360. V této vesnici se tehdy říkalo rovněž ulička. Právo užívat znak a vlajku bylo obci uděleno rozhodnutím parlamentu České republiky v roce 2007. V tom znaku je v modrém štítě nad stříbrným vlnitým břevnem stříbrný vykračující si kohout s červenou zbrojí a s ocasními pery střídavě stříbrnými a černými zdejší pseudo slohová kaple svatého Víta, ta se nachází na návsi v Horních Bítovčicích. Ta stavba byla dokončena v roce 1915 a takto zní skromný hlas zdejšího zvonu, který nám oznamuje, že se blíží poledne. Dobrý den, milí moji, vám přejí redaktor Marek Zouhar, mistr zvuku Radomil Štěpánek a autor Josef Veselý.